půjčka Cetelem. Nabízíme nízký úrok již od 6,9%. A náš přístup je zodpovědný. Takže splátky, lehce unesete. Pro výhodnou půjčku jdeme zítra do banky. Snížili jsme splátky a tak ušetříte téměř 5,500. Volejte 844-004-004. Ahoj, mami. Zdravím, děti, přivezla jsem vám smrtanku na vysadku tady na Sluškovou. Nejlepší. Neboj, si sporadím. Smetr na skůr pro jednou a plnou chuť. Není na kusku, už nebalo tam od nás. Zrovna jsem to měl vás. Kůň, to pravé smetanové. Obtěžuje vás časté mučení? Taky jste si mysleli, že jsem si musel odpočít. Chtěl jsem to řešit včas a jsem byla prosila. Kombinace tří účinní práce pomáhá při časném odpočinu a podpoří zdraví vaší prostaty. A ty naprosto na lidi? Tatiana, blízkový oříšek rozhodátové náplně a skvělé čepáčky. Přemýšlejte, které povinné ručení si vybrat.